Mi řekni, co na tom chlastu vidíš. To řeknu a začneš chlastat taky. Ty se máš tady na chvíli, babčenko. Jdeme makat, pracovat, rukama, chápeš? To je dost, to je dost! Sakra! Nechápeš. Sakramenská svině jedna. Já to neukopím. Velebnosti! Zadrhla se to, abych to skopila. Skopte to, Cecilko, skopte to. Táhne z tebe pivo a smrdně ti nohy, prosím tě, bych si je umejt. Ne, pokoj, prosím tě. Panenko Maria Podsrpenská, no vidíš? Taková stará, že se nestydíte. Kozí, kozí, kozí. Kozí, jo kozí. Asi, tak. V pohodě, popotníky ve vodě, dešti utíkám, už teď mám. To mělo být zadarmo. Slyšeli jste, ne? Úvodní nefrát skončil, teď už to každý za svý. A ty jak by murovala? Tak my si tady s Týnou myslíme, že by bylo takový docela světový tady v Christově zavést tu... No nudistickou pláž. Nudistickou pláž, tak všechny by měly být nahoru. Na ně třeba pocet nahoru. Já si myslím, že by chlapí teda mohli být od kubíka dolů. Velebnosti! Už to vypuklo! Oni se tam koupou mužský, ženský dohromady! Cože? No nasadněte križová, to směje. Tak znáš jí? Vlastně, to je. Znáš? Držte mě. Tak kde jste? Pusťte mě. Švardara jeden. Teď si tu vaši pražskou fuchtli může vzít. Rám starý zahat do baráku. Ježišmarja. Takovej krásnej kočáry. To radši budu do smrti pod mě. Králikům, kohoutům, slepicím, všemu dobytku. Ještě ne! Nebojte se, velebnosti, to jsem přece já, vaše Cecilka. Proboha, kde jste to vzala? No na půdě, ještě po Američanech. Vyť bročku. Zavej bročku, zavej. Co pak takhle se veje? To musíte zhluboka, pořádně.
Zase nás do svýho domečku vem. Zdraví tě Evropo, Kavka a Golem, kdysi jsme mývali společný vkus. Když podle atlasu si všude kolem, proč jen si vzdálená takovej kus? Je pravděpodobný a spíš je to tak, že scházej nám drobný na expresní vlak. Je pravděpodobný a spíš je to tak, že scházej nám drobný na expresní vlak.